Čau, vítejte u hry Niche Genetic Survival Game a my se podíváme, co v téhle hře jde dělat. Dáme New Game. OK. Jsem to jako chvilku zkoušel. Ale dáme úplně New Game. Story Mode. A jdeme na to. Ale zkoušel jsem ten sandbox. Sandbox, teda tak nevím, jaký tady to bude. Tak se podíváme. Taký videjko pěkný. Pěkně zpracovaný úplně. What the fuck? Co to je? Nice. Tak to je úplně, ty animace jsou krásný, teda jako to... Jako... Hej pták! Hej pták! Oh! Ten výraz! Tak to jo. Oh, další fight. Ah! Jasně, já už to chápu, on ji upustí na nějaký ostrov. Tak to měl teda megalak to zvíře, že jako se dostal na ostrov. Ty krás, úplně krásně animovaný, fakt jako. Okej, okay. Ježiši, ten výraz smutnej. No. Jakovej face. Tak to bych si asi potom... To jako ten pád, jako... Že přežila, OK. A je to víceméně takhle dělaný na bloky. Takže jako den a tak. OK. Že musíte prostě to survivalovka klasická, že musíte sbírat jídlo, že jo, máte tady... To nevím, co všechno. OK, tutoriál. Proč jsem zavřel ten tutoriál? Kde jsou nějaký fáze nebo jako... možnosti, pak. OK. Takže musím říct, jako poslouchat jako spíš... OK, end day, to někde tady bylo, konec dne. Aj, to jak je mega. Fajn. OK, já se můžu hejpat i takhle, ne? Já... OK. OK, takže tady to všechno musíme vyzkoušet. Proč to? Neuzná. No. Tak. Takže pojď, sežer to. OK. What? A další den. Se vyčerpal asi. Tak fajn. A... Kde jsou tady jako nějaký inventář nebo něco takového? Jako já fakt... What? Jsou nějaký fáze nebo co? OK. Takže zase máme jako konec dne. Okay, prší. Ty on jako, jak mě zaútočí, jak už fakt jako nemá žádný kroky. Jo, jasně, k těm kytkám mám jít, super. A zase nemám kroky. Prostě klasická tahovka, jak znáte, jestli znáte jako Heroes a podobně, tak... OK. S těma kytkama jako... Jo, tady je cestující ten, tady je cestovatelský ten kámen, tyjo. Já zase musím dát další den. Jo, nice. Travel.
Že cestujeme? What? Nice. Ořechy. Jako, co s ním uděláš? No zase nemá kroky. Vůbec nic nevydrží to zvíře. No, tady se hrodil nějaký malý. Pírákovej krtek z rohama, tyjo. Nice. OK. Já mu nechci ubližovat, ale doufám, že nebudu se zabít i krtka s rohama. Hej, krtku s rohama. Zas nemá energy, tyjo. To je tím. Hej, ten je nějaký další. To asi není friendly, tyjo. OK. Hej, králík, nebo co to je? Ty krásu, tak to asi není králík. OK, tak další den. Prostě nic nevydrží, to není možný. OK. Fajn. Že tady spíš jako budem dávat spíš další den. Nice. Tak jdi ale, někam. Co ten krtek, tyjo, tady? Já mu nechci ublížit, on se vždycky schová. Já si budu muset fakt zabít. Chudá krtek. Maso. Maso z krtka. To je nějaký tady to zvíře, to nechápu prostě. Já zkusím jít za ním. OK, že by byl jako nějaký mega fight. OK, vztah. No, a? A? Jdeme další den. Dostal mi ten krtek. Sorry krtku, ale tyjo. Až mi dochází nějaký jídlo, nevím jak jako... Musím zabít toho králika. Aha. Že je těhotná. Ona otěhotnila. To bylo teda rychlé. Cože? Jak to, že umřel? Ne! Kdo tam umřel? Ta kostra tam. Co se stalo, sakra? Co to je? Do háje. OK, tak teď zkusíme přežít jako díl. Jako fakt neujde, to ujde jen krok. Opravdu neuvěřitelné zvíře. Fajn. Nice, jídla máme dost, já nevím, co se stalo.
OK, máme jít na další ostrov, co jsem takhle pochopil, co jí jako píšou. Slyšel jsem jídlo. On fakt jako nic neujde. Prostě... Jdeme. Tak, fajn. Travel. Tak fajn, jsme na dalším ostrově. Na kterým skoro nic není, super. Tak jdeme zase na jiný, no. Nedá se nic dělat. Okay. Tady to vypadá trošku větší. Musím to narotovat. Takže tam najdeme jako nějaký pářící se zvíře, který jako se s námi bude chtít jako pářit, protože... Máme 25 zdraví, já nevím jako... No, 25 jídla. Co to je? To jsou nějaký jako zvířata, mi to jako ukážu, nebo co to je, nějaký... Ježiš, to jsou ty krtci ušatý. Teda ušatý. OK. Ten krtek se schoval, já nevím, já ho nechci zabíjet, on mě třeba otrávil, nebo já nevím. Ko? Fakt nevím, co si pod tím mám představit. OK, lé. Ne! OK. Jak to jídlo ubývá rychle, to jako se mi nelíbí vůbec. OK. A tady je, tady je. No! A nikam nechoď! Zůstaň, se spáříme tady, pojď. No, láska velká. Udělej hnízdo. Teď nějak jako staví hnízdo, nebo jak? No. Tak. Nice. To asi takhle chtělo. Tak, fajn. Tam je další den. Jako porodí... A už porodila! Mládě! OK, generace... Oh, shit! Já jsem zničil to hnízdo. Doufám, že to mládě jako... Bude jako ready. OK. Že můžeme ovládat jako víc zvířat. To je super. Ale asi každý bude mít... Ne, všichni máme všechno. Super. Dobrý, ono vyrostlo. A super. Nice. Tak. Tak vem jídlo. Když jsme ve třech už. A neumí tady to malý ještě nic dělat, jo. Je fakt jako úplně neužitečný. Úplně neužitečný zvíře. Jedem dál, další den. Fajn. A trhej to jídlo. Jo, tak on už taky už může. Už taky může teda, dobrý. Tak fajn. Tady to jako nic nedělá. Super. A může jako se... Můžu se jako zpřátelit?
Že to je vlastně jako rodina. Fajn. To něco už taky dělá. Hej, co tady to je? Tady další nějaký, to musíme spářit zase tady s tím. Co to je, doháje? Medvěd! Medvěd, fajty! To asi nebude spářit se s medvědem. Kam si utek? Tady s ním se takhle? OK. Tak jsme v háji. OK. Nice, přežili jsme. Ale asi máme jako critical to. Wow, zabili jsme medvěda. Co tady? Proč se nechtějí spářit, jako když se kámoši, jak koukej na tu myš. Proč se nechcete kamarádit, sakra? Zabij toho krtka. OK. Tak to fakt nevím teda. Já jsem rád, že jsem zabil toho medvěda teda jako. Nechtěj se prostě. Nej, to nejde vůbec taky. Kritek se schoval, to jako udělal dobře. Tak já nevím, musím spářit někoho jinýho. Kam utekla? Ona umřela? Já to nechápu. To je tady na mě složitý asi. Proč se nechcete spářit? Oni to budou všechno samice určitě. Jediný samec ten umřel. To je fakt bezvadný. OK. Jako já pořád nechápu podstatu toho. Nice. Proč umřel? No jasně, to je fakt super. Jako já to chápu, že umřelo to zvíře. OK, chápu. Těhotná. Dobrý, tak jdi do toho hnízda. A tady umřelo! Doufám, že jako stihnul tam proběhnout nějaký jako akt. A tady můžou se spářit mezi sebou, rodina. Nice. Takže... jdi do hnízda. OK. Fajn. Proč jsem to udělal? Byla úplně největší hovadina. Máme šest dřeva. Třeba nějaký bobule. Dobrý jídlo máme teda. Ne, jdem další den. To je dobrý. A umřela a narodilo se dítě. Hej, jdeme pryč tady z toho ostrova, tady to nějak umírá. Jdeme pryč z ostrova. Tady to je nějaký divný ostrov. Ale krtci tady v pohodě žijou, krtci s těma rohama tady žijou v pohodě. OK, jdeme pryč. No tady ta pořád přežívá, nevím jak se jí to daří, ale... Když zabil jsem toho králika nebo ne? Tak to je fajn, tak králik je pode mnou a já nevím jak ho sejmu. OK. Co tady to, jak už se může taky jebat? Zdrhej! Tady z toho ostrova, tady to není dobrý. Tady ti umřela rodina. Tady je ten teleportovací kámen zase na ten jiný ostrov. Jak skvěle někdo umře. Já mám pocit... Hej, tady je to nějaký nemocný. Jak? Co ti je? To je nějaká žena. Pryč! To není dobrý.
Travel. OK. A kde je to malý nakažený zvíře? Hledejte mega ostrov nějaký. Wow. Jako já nechápu, něco dělám blbě. Tady je kráp nějaký. Tady mě zautočí určitě. Nemůžu za ní zautočit, jak to? Tak ne no, tak asi jako na kravy nemůžeme útočit. Jako je to zajímavý, ale fakt jako docela jako náročný na pochopení, jo. Ještě z toho vezmeme nějaký bobule. Já třeba jako, třeba trhám to, co je otrávený, že jo, jako. Jedem dál. Proč klikám na další dny, když prostě nic nedělám? Jo. OK, Já někam už jdu, nemám žádný kuta nějaká, ty se jmenuje. To prostě prozkoumat ten ostrov, OK. Jenže já když utrhnu vždycky nějaký ty... to jídlo, tak... A už. Rychle! Musíme se rozmnožit, než umřu. No a kde je těhotnej s pázvou? Jako? Co to je? Jo, je těhotná, tady ta, je těhotná. Tak, tady udělej díru. Tak. Tak. Je mrtvá! Ne! Co jí je? Předej jí to dítě. Hej, tady to je blbý. Hej, tady umřelo. Ne! Ne! Poroď to ještě. Tady to je blbý, ale tohle to je blbý, ale já to neměl dělat. Na to nestíhne porodit a umře. A rychle. Dobrý, to je dobrý, to je dobrý, to bude dobrý. A fuj, porodila to, naštěstí. Tady to uzdraví, tady to. Co tady to je? Co takový pták, tyjo? Co je? Zbývající dny na přežití 7 dnů? Jak jako jí vyléčím? OK. Takže tady si uděláme jako nějaký vyloženě strom. No je to špatný, je to špatný. Zbývá 6 dnů. A já nevím, jaký mám jako zachránit. Co tady ten prcek? Se rozmnoží tady jistě nebo... No tak to už je jako háj, ta padne za vlast. Já bych se mohla rozmnožit ještě tady s tím. Jo, nice. Co to vypadá úplně jak příšera, ale... Ne, neútoč na něj. Ježišmarja. Tady jsou úplně takový zjevy, tyjo. Fajn. Tady to umřelo už. Super, jak už mám... Podle mýho to je tak, že jako když... Tak jako páříte. Tady se to všechno páříme navzájem, úplně nevím co, jako co je. OK, já už jsem to pochopil, jsem nakažený od nějakého dalšího zvířete. Takže jako, tady to černý zvíře, co točí hlavou, tak mi nakazilo. Fakt děkuju, bezvadný, fakt ti děkuju, asi díky tobě umřu. 18 dní přežiju. No už umřelo! Prostě ty mi nakazí a umře si, to je fakt férový. Tak já nevím, jak se mám z toho vyléčit.
A co teda, proč mi tady pronásleduješ? Chceš být friendly nebo... Tady to zvíře je nakažený, já už nejsem nakažený, já chci zdrhnout. Dobrý. Dobrý, děkuju, otěhotnil jsem a zdrám od tady toho zvířete, ať si umře. Dobrý, to už umřelo, super. Co to mám zase, tyjo? Otrávený zvíře, tyjo. Já nevím, jak se z toho jedovatýho toho, kolik mi zbývá dnů? 15 dnů. Co ten pták tady? Co ten pták? OK. Tak jako, já bych potřeboval se nějak vyléčit a nevím jak. Asi jako brzo umřu, to je asi jasně daný. Ale aspoň vidíte, jak jako víceméně o co tady jde. Že prostě snažíte se zvířatama přežít, můžete být nakažený od nějakého dalšího zvířete, no prostě... Kolik mi zbývá dnů? 6 dnů! Jak to, že to je 6 dnů? Porod něco! Nice. To prostě je, tyjo, jedno umře. Jdi si umřít někam stranou. Spař se tady s tím ještě. Tak fajn. Dobrý. Hej, ještě to poroď. Tak už to nedává, už umře. Tady to. Nivodněj pryč, je nakažený. Co tady to je? Tady to je dead už. Jak to, že to, on se to vyléčilo? Je dva dny zbývaj. Co to je tady to? Kam to jako vlezlo? Proč vlezlo do vody? To jako nějak jako něco vyřeší, nebo? OK. Jako popravdě, jak jsem to zkoušel, já jsem zkoušel ten sandbox. A... Super, jeden den zbývá, nevím jak to jako vyléčit. OK. Znamená žalud. Tady to je dead už, tady to už je dead, tady to zvíře. Dead. No jasně. Takže máme jenom jedno a musím jít jako zase, jako... Zabijem tady to ptáka. Pták mi tady prostě vadí. Zabijem toho ptáka. Proč? Já nechápu, ten pták je úplně dementní. Já bych jako... Bejt jako zvíře, tak... Kam utek? No teď už udělal konečně něco logického, že utek někam dál, ale předtím jako kroužil kolem toho hnízda. Což je jako trošku nelogický, ale... OK, kde je další ten teleport? To je tamhle. Oh, ten pták! OK. Ten pták jako nechce fightit, jo? A myslím, že už mu jde pomoct tam ten druhý pták, co tam prokroužil. OK. Jak se vyměnili. Tak nic no, tak já vás tady zabiju všechny. Děkuju, že mi takhle dáváte jídlo. Hej, pářič. Nezdrhej. Dáme fight? Já ze všechny naštvu. Se všema prostě budu fightit. OK. Tak asi mě tady nikdo nemá rád. Ach jo, je úděl. Já jsem si měl spíš tam s tím spářit jako nějak. Vezmu si další jídlo ještě, další den.
Okay, jdeme dál. Co to je? Ježiš, to je tak nějaký mega zvíře, tyjo. Tak fajn, tady s ním se můžeme spářit, super. Vyšlo to na potřetí. Láska na celý život. Hej, já můžu ovládat. Dobrý. Tak. Já si myslím, že tady bych to asi ukončil. Je to jako zajímavý. Taková trošku změna, že nehrajete jenom za člověka, ale že hrajete jenom za zvířata. Co jsem to řekl za blbost. Že prostě není to survivalovka jenom klasická za člověka, ale že to je survivalovka za zvířata. A taková tahovka. Rozhodně si myslím, že to stojí za vyzkoušení, ale každý, ať si na to udělá názor vlastní. Tak to bude z tohoto videa všechno, díky moc za sklednutí a zatím čau.